podle té samé logiky by mě měli odsoudit za znásilnění sousedky. Sice jsem to neudělal, ale mám zařízení. No. Na druhou stranu na auto taky musíš platit a nemáš s tím problém. Ano, to je pravda. Povinné ručení platíme a nikdo neříkáme, hej, já nechci platit povinné ručení, teď třeba jsem týden nesednul do auta. To je, myslím, že zhruba velmi odpovídající. A krom toho, a to je taky taková klasika, ve chvíli, kdy budeme chtít, aby se nás někdo zastal, nebo aby nám někdo pomohl vyřešit náš problém, tak budeme koukat a říkat, hej, kde je nějaký jako investigativní pořad, který by mi nějak pomohl, a on už žádnej nebude přesně, protože nechceme platit tyhle poplatky. Jo, jenom tak jako namátkou, abychom si zase uvědomili, že většinou je taková platba i za to, že ale jednou můžeme být velmi rádi, že to máme. Stejně tak, jako, jako u toho povinného ručení, když potom se nazvíš tu lampu veřejného osvětlení a musel bys to platit, tak nebudeš úplně nejšťastnější na celém světě širém, prostě protože ta lampa je kurevsky drahá.